Zdravím vás u mého videa. Mám tady jednu takovou malou zakázečku, teda původně jsem si myslel, že bude malá zakázečka, že to bude rychlovka, ale nebylo to tak jednoduché, jak jsem si myslel. Na tadyhle ten stroj, který možná znáte, patří tady ta maličká láhev. Ta láhev je o objemu půl litra. No a zákazník chtěl, protože se to nedá koupit, tak vytvořit nějakou redukci, aby tam vešla tahle ta obrovská láhev, která má objem 3 litry. No, tak jsem si myslel, že to bude jednoduché. Udělám prostě redukci, nějakou takovou. Prostě udělám redukci a je to bez problémů. No, jenomže potom nastane spoustu dalších problémů, jako to, aby to samozřejmě těsnilo, taky aby to samozřejmě vlezlo do tady tohohle čulíku, který se potom vkládá dovnitř tady do toho chladícího stroje. No a taky samozřejmě, když tady je půl litra a nějaká ta láhev, tak to bude vážit nějaký 3/4 kg, když to tady toto váží určitě kolem 4 kg i z lahví. Takže nakonec se všechno podařilo. Udělal jsem tady takovouhle trošku robustnější redukci, do které jsem musel přidat ještě těsnění. To těsnění jsem taktéž vytiskl na 3D tiskárně, trošku zaostřím. Takže je to z TPU, prostě je to guma, která mi tady vleze. Je tam i osazení právě vevnitř na to těsnění, aby to přesně sedlo. A vlastně našroubujeme to tu na tu velkou láhev. Tak, tím jsme se dostali na menší závit. Tak. V tomhletom původně těsnění nebylo, údajně tam není, ale prostě mi to taky teklo, takže i do tohohle jsem udělal těsnění, vytisknu takovýhle menší, tak je to z gumy. Já jsem ještě trošku otřebu, ještě chtěl trošku čistit, no, takže čistíme a našrouboval jsem to zde. Pěkně dotáhnu. Tak, princip je takový, že když toto teďka otočím, tak by to nemělo téct. Tak jak jsem to rovnou sadil zde, ať to jde vidět, ale ta váha a ta páka prostě je strašně velká, takže mám strach, že když do toho trošku někdo vyžduchnu, tak by to mohlo, ale nevidět, že tady nic neteče. Že to prostě všechno utěsněné. Tak jsem ještě vymyslel nějaký držák, no, aby to bylo co nejjednodušší, aby se s tím dalo s tou flašku taky otáčet, aby když bych chtěl dát někdo na druhou stranu nebo na bok, prostě aby to tam šlo dát. Takže jsem vymyslel takovýhle kužel, který se na to nasadí. A na to ještě navrch, aby ta flaška nebyla na těch ostrých hrozích, nebo aby se trošičku ten vrch přizpůsobil, tak jsem udělal takovou gumovou vsuvku, která se do toho takhle nasvakne. Nemá strach, že jo, to nějak vpadne. Tady bylo nejhorší potom odhadnout tu přesnou vzdálenost jakoby od tohohle, tak aby ta flaška dostatečně doléhala a taky samozřejmě, aby to bylo dostatečně zastrčené v tom stroji. No a takhle už to vypadá potom celé. Ta láhev je opřená a můžeme to vyzkoušet. A až tam poteče ten někr, tak to bude úplně bezchybné. Takže takový zajímavý projekt, který jsem se bude teda úplně na chvíličku, který udělám za jeden den, tak jsem si trošku protáhnul, ale myslím, že to stalo za to. A pokud se vám tento projekt a video líbilo, tak budu rád za váš like a případný odběr.